lach, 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 lach. Jedna lachtaní rodina rozhodla se, že si vyjde do kina. Jeli vlakem, metrem, lodí a pak tramvají a teď u kina vesmír lachtají. Lachtaní úspory dali dohromady, koupili si lístky do první řady. Táta Lachtan řekl, nebudem třít bídu a pro každého koupil pytlík arašídu. Lach, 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 lach. Na jižním pólu je nehezky a tak lachtani si vyjeli na grotesky. Těšili se, jak bude veselo, když zazněl gong a v sále se setmělo. Co to ale vidí jejich lachtaní zraky, sníh a mráz a sněhové mraky. Pro veliký úspěch změna programu, dnes dáváme film ze života lachtanů. Lach, lach je, lach, lach je, lach, lach je, lach, lach je. Táta Lachtan vyskočil ze sedadla, nevídaná zlost ho popadla. Proto jsem se netrmácel přes celý svět, abych tady v kině mrznul jako turecký med. Tady zima, doma zima, všude jen chlad, kde má chudák Lachtan relaxovat. Nedivte se té lachtaní rodině, že pak rozšlapala arašídy po kině je. Lach, lach je, lach, lach je, lach, lach je, lach, lach je. Tahle lachtaní rodina od té doby nechodí už do kina. Lach, lach.